Ahoj děti, podíváme se na stranu 42. Písemné dělení jednociferným dělitelem jsme si už představili, ale když se dívám tady na ten úvodní žlutý rámeček, vidím asi nejnáročnější příklad, takže pojďme se podívat na video a podrobně si propočítat takto náročný příklad. Budeme počítat příklad 6782 děleno 9 označíme si první číslici dělence a zjistíme, zda je příslušné číslo 6 stejné nebo větší než dělitel. No a v tomhle případě není větší nebo stejné, je menší. Tak co se s tím bude dít? Nemůžeme, Jestliže tomu tak není, budeme dělit dvojciferné číslo, takže přibereme další. To už jde 67 děleno 9, rovná se 7, zbytek 4. Do výsledku napíšeme sedmičku. No a ten zbytek můžeme zjistit, i tou pomůckou 7x9,63 a kolik chybí do 67, to jsou ty čtyři, které zapíšeme pěkně pod sedmičku. Částečný zbytek napíšeme pod jednotky čísla, které jsme dělili. Tak. Ke zbytku se píšeme následující číslici dělence, takže v našem případě osmička. No a asi budeme dělit a vydělíme druhý řádek. 48 děleno 9, No, rovná se 5, zbytek 3, ale my to zjistíme: 5x9, 45. A kolik chybí do 48? A 3. Čili ten částečný zbytek napíšeme pod jednotky čísla, které jsme dělili. Šup tam s tím. No a asi se píšeme další číslici. Ke zbytku se píšeme následující číslici dělence. Takže máme sepsanou dvojku a počítáme. A vydělíme třetí řádek 32 děleno 9. Kolik pak to je? Kdo to ví dřív? 3, zbytek 5. Ale my počítáme 3 x 9, 27. A kolik chybí do 32? Těch 5, které sepíšeme pod jednotky čísla, které jsme dělili. Takže a 5 chybí do 32. No a to je zbytek, který napíšeme i do výsledku. Takže výsledek 753, zbytek 5. Provedeme zkoušku správnosti. Tak jak? Odzadu budeme násobit 753 krát 9 potrhneme a počítáme od jednotek ze spodu nahoru. Ze spodu nahoru 9 x 3 rovná se 27, sedmičku napíšeme, dvojku přičteme později, 9 x 5 45 a 2 47, to samé, 4 zůstala později, 9 x 7 63 plus 4. 467. Tak, ale pozor, nezapomeneme na zbytek, ten k tomu přičteme, takže 6777 plus 5 rovná se 6782. A když toto číslo se rovná dělenci, tak jsme počítali správně, výborně. Takže jsme si připomněli těžší příklad písemného dělení jednociferným dělitelem. Tady je celý postup, no a vy se můžete pustit do následujícího cvičení, kde si to zkusíte sami.